Ahoj, děti. Strana 57 je zakončena pátým cvičením, což je slovní úloha, kterou samozřejmě se pokusíte vyřešit samostatně. Prosím, přerušte video. Děkuji. Nyní jsem na řadě já. Co udělám nejdříve? Přečtu si zadání úlohy. Přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Polohu z znázorněných čísel na číselné ose odhadní. Hmm, tak to je asi tady. Uvidíme, co s tím budeme dělat. No a nyní zadání té slovní úlohy samostatné. Paní prodavačka měla ráno v bufetu 67 rohlíků a 8 loupáčků. Okolik rohlíků více než loupáčků měla? Hmm. Takže co? co jste vzali, pravítko jste vzali a potrhli jste otázku, o kolik rohlíků více než loupáčků měla. Tak. Zápis. Rohlíky informaci najdeme tady. 67. A loupáčky 8. A tady je polohu znázorněných čísel na číselné ose odhadní. Tak já to udělám hned. 100 kusů. Aha, ono to tady není po jedné, ale po deseti. Takže já, jestli mám odhadnout 67, tak počkat. 10, 20, 30, 40, 50. 60 je tady a 7 to bude skoro u 70. Takže 67, no to je 65 by bylo tady v polovině, tak kousíček za polovinu. Tak 67 a já to nějak vyznačím, tak to vyznačím třeba červeně. Tak, takhle 60 a ještě tu 67 takhle. No a teďka Osmou páčků. Takže tady si pomohu deset. A osm to je těsně před desítkou. 9, deset. Takže někde tady bude osm. Tak zase to obtáhnu. No a teďka jsem se zabral do toho obtahování nebo vyznačování. Že jsem úplně zapomněl, jaká je otázka o kolik rohlíků více než loupáčku měla. Aha, takže já vlastně musím zjistit tady tenhle ten rozdíl. Jo, takže od 67 odečtu 8 a budu vědět, o kolik více je těch rohlíků. Tak, vypočítejte. Vlastně vy to už máte, 59, jo? Už jste mi to někdo říkal. Tak, o kolik rohlíků více než loupáčku měla? Měla o 59 rohlíků více než loupáčku. Tak teď jsem zvědavý, co se mě tady vejde. Tak, měla začátek věty, že jo? Mhm. Velké písmeno, děkuji. A ne mela, ale měla. Takže tam potom dopíšeme. Ně Mě háček. Měla o předložka zvlášť 59 59 čeho rohlíků ne rohlíků rohlíků rohlí ků rohlíků více více, čárka bude nad i, no a mně se tady vejde i než loupáčku, takže já to tady napíšu, proč ne, než, ž, než, loupáčku, loupáčku, loupáč Tečka. A teď jsem zvědavý na jejich řešení. 67,8, no zra, názornění, mají to teda jiné barvy, ale vlastně jsme to udělali podobně. Příklad, výpočet máme stejný a pozor, odpověď mají malinko jinou. Paní prodavačka měla o 59 více rohlíků. No, tak jak to máte vy? Buď je tady důležité, kdo, Měl více, ano, ale není tady než čeho. Takže já nemám kdo, protože to by se mi tam nevešlo. Mám jenom měla, ano, paní prodavačka, to je hezké, že to tam je, měla a o 59 více rohlíků. Rohlíků více. Tak, těch variant může být víc, ale je dobře, že vidíte aspoň dvě a obě dvě jsou správně.